dalšího videa. Dnešní videa je zase pro Marty, Martina Arpova. Ty jsme psali, že jestli půjdu ven, mě se tam totiž nezobrazují ty komentáře, teda zobrazují, ale pak jak na ně kliknu, tak mi to tam ukazuje omezený režim s kryl komentáře k videu. Takže jo, a kolik a třeba kdy se sejdeme? A kde? A jestli jsi už měla oběd, tak já ne, tak kdyby si když tak potom počkala na chodbě. Můj nejoblíbenější klecík, ale ten nechám ho doma. A to je. A jinak pokud chcete víc pepíčka. To je jedno, potřebovala na základ. Ale takže ahoj, a když tak mi prosím to napiš.